Minuta do začátku akce. Takže jednička se připraví, jednička se rozjíždí. Právě myslím si, že tohle to moc všichni zdravím, mé jméno je Markéta Mentelová a jsem vedoucí organizace soutěže Creative Business Cup, což je soutěž mezinárodní, která je zaměřená na kreativní průmysly. Startupy zde mezi sebou soutěží o první místo a možnost utkat se ve finále mezinárodní, která se bude konat online v Kodani. Letos je Creative Business Cup ve formě živého přenosu. Práce kreativního režiséra v živém vysílání je hodně o přípravě. Je to o tom vytvořit si technický scénář, kde si přesně na konkrétní časy připravím nějakou hereckou akci, respektive to, co se kdy, kde, jak děje. Druhá část mé práce je potom režijní koordinace ve smyslu uměleckého okruhu při samotném přenosu. Dneska je úterý 29. Dokončujeme přípravy před zítřejším streamem, tady vlastně za náma se připravuje technika. Chystáme to, aby to zítra všechno dopadlo, aby se k vám dostal co nejlepší obraz a nejlepší zážitek. K projektu jsme s Honzou přistoupili tak, aby jsme vytvořili prostor v prostoru, to znamená, máme tuhle scénu a zároveň prodáváme v jistých částech celý ten památník, tím se nám to krásně propojuje. Jako takhle uzavřené a trošičku otevřené pro ten prostor. Tady pro tu kameru to bude taky hezčí, protože tam chytíme víc toho prostoru. Když jsme byli osloveni o spolupráci tady na Creative Business Cupu, tak jsem vlastně hned zajásal, protože to je přesně to, co tady ze Zlína chceme dělat. No a teďka jsme tady v památníku Tomáše Bati a jsme před startem a těšíme se, že celá ta dvouměsíční příprava dobře dopadne. Krásné odpoledne, já vás zdravím živě ze Zlína. Opakuji minuta a půl, pak už jenom po té otázce, už jenom jedna a rozloučíme se. I přes veškerá opatření, která nám trochu tu organizaci komplikovala, jsme rádi, že se tato soutěž odehrála právě v památníku Tomáše Bati.